Ahoj, opět se omlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Zelenokošce. Myslel jsem, že tento týden už nic nenatočím, protože nebyl vůbec čas na toto natáčet, ale překonal jsem se. Jsem prostě skvělý. A trošku jsem se překonal, tak jestli to bude znít unaveně, tak je to protože jsem unaven. OK, dobře, tak vidíte, jsem unaven. Ne, dobrý, pusťme se do toho, možná to bude trošku kratší, ale aspoň něco, že jo, lepší něco než nic, jak se říká. Tak, máme 99. kolo, bude jubilejní stý kolo, no to je krásný. Tady vlastně můžeme zautočit na ně, což taky uděláme. Prve si teda přepneme na normální postavení, a abychom na to nezapomněli. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, tady máme naši armádu, která se blíží, která by chtěla tady ulovit trpaslíky. Což by bylo teda bomba. Jo, já jsem si říkal, tyjo, abych neudělal stejnou chybu jako předtím, kdy jsem opět nedokončil náš boj s vysokými uzly. Tím pádem jsem jim dal prostor na to, aby se jaksi opět postavili na nohy, což je vždycky nejhorší, jak už jsem o tom mluvil kdysi dávno v nějaký epizodě něco. Tak jsem říkal, prostě jakmile někoho srazíte na kolena, musíte ho dorazit, nesmíte mu dát jediný centimetr prostoru na to, aby se opět zmohl. To je vždycky častá chyba a já si říkám, že teď ji asi opakuji znovu, že opět tady opouštím ten jich, nechávám tady jedno, dvě města vysokých uzlů, možná tady ještě někde třetí, mám takový pocit, plus tady ty. A vrhám se opět na severní frontovou linii proti trpaslíkům, se kterými jsme teďka v míru a říkám si, že jestli jsem to náhodou tak neměl nechat. No, ale aspoň bude sranda, že? Protože už se to blíží tak nějak ke konci, my to zakončíme v několika dalších dílech, protože už to trvá věčně a potřebuji otevřít prostor taky novým sériím. A říkám si, že tady naši spojenci z pokřiveného měsíce by to mohli tak nějak trošku za mě vyřešit. Sice ten... Galbaras má jen tak chabou obranu. To ale nezvládne, protože evidentně tady Kruga už je na tom hodně špatně. A Krugovi střelci to určitě nezvládnou. No, ježišmarja, já... No vidíte to, no, já rychle, abych natáčel a teď jsem si vzpomněl, jestli náhodou někdo neměl nějaký pojmenování. A to já už to zjistím, to já bych to musel zase vypnout. A musel bych se zase podívat na YouTube do komentářů, jestli náhodou jste nechtěli někoho pojmenovat, což jste asi nejspíš možná chtěli. A já se vám tímto, já tady ještě koukám na své poznámky, jestli náhodou kušníci, šermíři, ne, to jsou zase za lidi Let's Play. Co to je? Počkat. Tady máme něco, tady jsem si něco poznamenal, že bych já si něco poznamenal dopředu, no nekeci, že bych já byl tak chytrej. Trachtova Mordparta, cokoliv. No helejte se, pánové, vždycky si vyberte ten... ten regiment, co chcete, co já mám přemýšlet, co byste chtěli, cokoliv, dobře, tak cokoliv, tak dáme orčí borce. Trachtova Mordparta, cokoliv. A to bychom měli. Smradokošci. Ty jsi chtěl orky. Máme tady místo ještě pro nějaký normální orky. Ne, tak ti dáme zřejmě ke Godrikovi. Tady máme orčí válečníci, takže smradožrouti. Dokážete si představit, že byste žrali smrad? Co si dáš k obědu, zlato? No, ale dvě tuny smradu. A Grimgorova družina, opět cokoliv. Tak to by dáme taky, řekněme, orky. Proč ne? A... Ne, počkej, vlastně ty jsi Grimgor, co? Tak tě budu muset dát ke Grimgorovi, to by mělo pak dávat smysl. Tak orčí borce na Grimgorova družina. Taky elitní jednotky, tak aby to sedělo. No, my jsme už nějak v dosahu. Prvé ale vyřešíme zřejmě tohle, uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat, pak začneme řešit naše... Já teda zautočím, aby byla nějaká sranda, že bychom zautočili prvé s naším skafagem. Tady si můžu akorát poškodit budovy, vybrat si, co můžu poškodit. Pevnost. Pevnost bys měl zajišťovat hradby, ne? Taky.
takhle vybereme. Já, yeah, vidíte, já jsem se ani nepodíval na, jaký jsou tam procenta. Neuspěli jsme, nevadí. Tohle si necháme až na potom, protože stejně nejspíš to asi nestihneme úplně. Možná, uvidíme. Ještě musíme tady zajistit naši nějakou ekonomickou stránku. No, máme 2400 v plusu, 3130 zloťáků v pokladně. Kým zautočíme? Asi Argorem. Zelenáč, ježiš, v klidu zelenáči, v klidu. Prostě tě nehemži si tady, jo? Abych náhodou se nepřeklikl. Takže zelenáč bude podpora. Hele, můžeme to udělat chytře? Počkej. Že by takhle jako byl vzadu? To by teoreticky mělo jít, ne? To by teoreticky mohlo jít, ale dáme si bitvu, protože jsme dlouho nebojovali, teda aspoň já jsem dlouho nebojoval. V čem se dlouho nebojoval? My jsme nebojovali strašně dlouho v říši, co? V naší sérii za říši, tam nebyl dlouho žádná, tam nebyla bitva, dva díly, no jo. Hold, tam jsou důležitější takový ty politický vztahy. U těch bestí a u těch zelenokošců je to přece jenom o ničem jiným, tam prostě hrnaně, že jo. Tam vytvoříte armádu a útočíte, protože v podstatě všichni jsou vaši nepřátelé, ať už jsou to další zelenokošci, anebo nějaká jiná rasa. Tak je to úplně jedno. Všichni vám musí jít z cesty, všechny musíte zničit, dobít. A nebo, jako jsme to udělali s pokřiveným měsícem, je dostat na svoji stranu, aby nám pomáhali. A musím teda jako upřímně říct, že ten pokřivený měsíc toho udělal hodně, na to, že to je v podstatě jako jenom jedna osada. Je to frakce s jednou osadou, respektive pak dobyli další nějaký území, ale takhle to bylo jenom s jednou osadou. Zkusíme štěstí, přes 20 by to mohlo jít. Co? Ne. Cože? To by se mělo jmenovat zkusit smůlu, než zkusit štěstí. Ach jo, zkusili jsme smůlu. Helejte se, povedlo se to. Zelenáč bude útočit dozad. To je luxus, my si to posuneme, až v tom nemáme bordel. Teď celou tuhle jednotku posuneme takhle dopředu. Kde máme nějakou jízdu? Argor má docela blbou jízdu. Nebo jako nemá skoro žádnou jízdu. Tak spíš bych to řekl asi. Naše goblinské jednotky by mohly útočit po křídle. A Argor by to mohl vzít středem. Společně. Kolik máme lučišníků? My máme dva. Jasně, my máme dva orčí, jeden goblinský, nebo tenhle a jeden takhle, jasně. Dobře, tak to vezmeme takhle, to bude ideální, zahájíme bitvu, posuneme se vpřed. Tak, my to tady vezmeme takhle, no takhle moc velký oblouk, takhle bychom to vzali dokola. Kolem dokola. A zautočíme tudy. Moving fast, hele, vás necháme tady, kdo jste? Orčí zbojníci, zbojníci si počkají, protože jsou poměrně zranění. Wolf Riders, katapult bude v dosahu, kde tady je katapult? Katapult je, ne, tady až, oho, tady je katapult, ok, tak proč jsem. Wolf Riders, jenom jeden. Ne, ještě druhý regiment Wolf Riders. Ale bychom mohli dát sem. Zrovna proč jsou ti goblini jako s britským přízvukem, to mi nějak hlava nebere. Ale budiš. Vy pánové, byste všichni mohli se přeskupit semhle. A bude to jedna velká armáda. Oni dělají síly, oni dělají své jednotky na dvě skupiny. Respektive téhle skupiny. Útok, to jsou jezdci. Argore, na něj. A je, na ně. Co to je krab? To je nějaký krab. Palte. Argore, co to je? Rychlost, zrychlení. Jasně, zrychlíme. Posílení plošné. Na ně. Útok!
Zautočte. Ježišmane, to nejde přetáhnout. Na ně. Výborně. Tady se to rozpadá. Útok na pavouky. Oši. Zautočte na tyhle ten regiment těch goblinů. Tak, výborně, tamhle se to útočí, ježíš, katapult. Katapulte, přestaň střílet, jestli střílíš. To není dobrý nápad. Tenhle regiment by mohl jít trošku bokem a už jsme to vyhráli, to bylo poměrně rychlý, to bylo super. Výborně. Je stejně, teďka asi nemá cenu úplně drtit. Nebo má cenu je drtit. My je doženeme v podstatě, oni ustoupí. Co jaký rychlý tohle, co to je zač? Co mání goblini? Co jaký rychlíci? To jsou... Tyhle, palte na ně! Charge! Ještě je trošku pocucháme, aby se neřeklo. Ne, na tyhle, zautočte na tyhle. Tak, tady už jinak nic není, zastavte se, nemá to cenu, zautočte na tohle. Co je to, velitel? Ne, to jsou goblini, učišníci. Palte! To by měl být masakr hrozný, protože to jim jde dozad. Ty kráso! O, do prkínka. To je hrozný. This stinks! No, přesně tak. Ty kráso! Co máme za šípy? To jsou jak z nějakého hongkongského filmu šípy. Vždycky nadletěj. Palte! Ježiš, oni mají šípy. Ahoj ty, poslední chudák, ta horda horku za ním, jak zdrhá, počkej, tady je další regiment, byl tady další regiment, ok, nic, dokončíme to, ukončí bitvu, výborně, pokochali jsme se, 54 ztrát, to je docela dobrý, ne? A to, že jsme teda měli nějakou, kolik, šestinásobnou převahu. Tak se není čemu divit teda. Peněz nic moc, ale sežereme zajatce, on zdrhne, to vůbec nevadí. Praporec věčného ohně. Pasivní schopnost, praporec většinou oni přiřezl. OK, no a Argor drtíč to rozdrtí. Výborně, konec, bomba, kolik peněz z toho? Mělo být víc než předtím. No jasně, 1100. Paráda o 1%. I bojovnost nám klesne. I velení, možná velení. Potřebujeme doplnit? Nepotřebujeme. Zlepšíme velení. Umok kopínoš byl zabit. Výborně. Tak, naše tady jižní armáda se stává v podstatě středová armáda. No otázka, kam jí teďka poslat. No, jestli budeme posílat, možná bych ji nechal tady. Ty už se hejbat v podstatě, no můžeš se ještě hejbat, tak tě posuneme trošku, abys byl tady více v dosahu tohodle, protože to jsme rozebírali minule, bojím se, aby Thorgrim se nevydal směrem k Dok Karazu nebo k Barak Varu, aby je nepřepadl, protože my asi teďka už zautočíme na Karas a Karak, tedy na hlavní město trpaslíků. Hlavní voj bude samozřejmě Grimgor, Godrik bude, jo počkej, my musíme vyhlásit asi válku, Godrik bude, jaksi, podpora a Grimgor bude hlavní voj, jsme druzí, kdo je první, kdo si dovoluje být ti první, to bude určitě, hele, valečníci chaosu už se tady, ty jsou tady už, šajt. Upíří hrabata jsou jako vždy první, no samozřejmě, to je problém. Nemáme trpaslíky, jo, tady spousta ještě tři trpaslíčí klany, tady jsou devátí, to není vůbec špatný. S kým vedou válku? Vedou s rudými tesáky, s orčím klanem a s říší. No říše má asi plný ruce práce s hrabaty a s, teďka s chaosem, možná i když chaos vypadá, že tady, počkej, kde je ten chaos? Ten chaos je někde tady, že? Tady takhle někde bude chaos. Aha.
Nic, vyhlašujeme válku trpaslíkům. Trpaslíci, kde jste? Tady jste, není vás vidět. Vyhlásit válku. Platby. Co kdybychom je vyžádat platbu? Vyžádali si platbu. 3000. Jejich ekonomická síla slabí. To asi nepřijmou. Tak dáme, zkusíme 1000, nejde? Proto, že to nejde po stovkách nebo 500, pro boha. Tak, tvoje požadavky. Nejde tam jakože dapaťte nám, nebo vám vyhlásíme válku? Ne, necháme to takhle. Odmítli. Dobře, tak jo, tak přidat se do vyhlásit válku. Postoj spojence vůči pokřivený měsíc. Jo, jasně, to jako ukazuje naše postoje v rámci toho konfliktu. Dobře, sice jaký jako eche, nepřehledný, ale vidíš, válka vyhlášena, budíš tedy válka, dávej si pozor, co si přeješ, mohlo by se ti to splnit. Jo, toho se právě bojím, že by se nám to mohlo splnit, nebo že se tady někde skrývá ještě jedna velká armáda. Vzhledem tomu, že jsou na 9. místě, tak to je docela pravděpodobný. No, tak jo, tak tady dáme teda našeho Godrika. Ne přepnout, nastavit cíl. Karasa Karak. Jo, počkej, nebude on válčit rovnou. My potřebujeme ale věže ještě. Ten vák tam rovnou najede, ne? Zrušit cíl. Zrušíme ještě cíl. No jo, zase si ten vák tady ale necháme. No počkej, ale ten vák vlastně bude postupovat s naší armádou, nebo měl by. Mám ale pocit, že dřív nepostupoval, ale teďka snad po nějakým peči snad postupuje, protože tady se mu nezadal a on postupoval. Takže teoreticky by měl přijít s námi. Grimgor. Počkej, Grimgor. Jsi Grimgor. Proč nemůžeš? Jo, vidíte to, já mám tohle postavení. OK. No počkej, a ty máš jaký postavení? Ty máš pochodový, sakra, jsem ti to nezměnil. On bude unavený. Nebude unavený. Unavená! Jo, se nebudeme oblíhat, takže to pak přepneme. Dobrý, budeme oblíhat, musíme postavit věže, beranidla, tyhle ty šílenosti, takže budeme... Ej, what the fuck? Neříkej, že tam je takový ždibíček. Já se tam nemůžu podívat, já se jak to... OK, dobře, můžu. On tam asi nedosáhne úplně. Ach jo. Tak jo. Dobře, no, tak to nevyšlo. Tady máme body jasně, dobře. Tady chtěl jsem něco tady stavit, já jsem tady určitě něco chtěl stavit, ale jsem ty taký naprd. Možná ale ten toho Arachnoroka bych docela rád postavil. To by byl super, ten obří pavouk. Možná v železné skále, nebo teoreticky vylepší Dok Karas. Tam by se mělo, tam se to zhoršuje, Barak Var bychom měli tak nějak asi taky vylepšit, nebo Barak Bazvak. Tady, co tady postavíme? Tady by to máme, to nemůžeme, protože nejsme na úrovni 3. Dobře, to bych chtělo tedy, tohle nepotřebuju. Takže asi jediný, anebo co tady můžu ještě? To je strážní věž, to nám přidá gobliny, orčí válečníky, jasně. A tohle to stejně potřebuji až na 3. úrovni, takže musíme postavit 3. úroveň. Dobře, to nám trošku bere teda financí. Som Karak dronu by to taky možná chtělo něco postavit. A tam je to víceméně postavený, dobře. Tady se nám zase zhoršuje ten ta poslušnost. Nic, odklikneme, máme body schopnosti. Zelenáč dračák, co ty potřebuješ dračáku? To by bychom, i když já s dračákem neútočím, dračák je podpora, takže tam to není potřeba. Tam je spíš podpora tohodle. Výborně. Skafak rudý kámen. Skafak. Šílencovi houbičky. Ale skafak by je mohl podpořit. Skafak by se mohl přidat k té armádě. A mohl by je podpořit jako šaman, nebo co to mají. Šaman je to, šaman. Dobře. Dobíjecí schopnost, šance selání.
Šamanin houbiček, když pí fanatici pro mě. A, to je jenom pro fanatiky. OK, tak plíživou kudlu. Plíživou kudlu. Dobře. Kdo má ještě bod? Argor. Argore, ty máš bod, to by taky dáme do bandy. A to by mělo být všechno. Super, konec kola. A co udělají trpajzlíci? To nám trošku nevyšly kroky teda. To mě teda upřímně řečeno trošku překvapilo. Že nám nevyšly ty kroky tam. Ha, nic se nestalo, výborně. O, oni se vůbec nepohli. OK, to je trošku překvapivé. Let's go. Postavíme oblíhací věž. 4 věže oblíhací. Máme někoho, kdo může se probít skrze ty brány? Jejich nemáme, co? Potřebujeme. Takhle to uděláme. A ještě oblíhací věž možná. Pokračovat v oblíhání. A po pár kolech tam zadáme cíl provák, aby se tam dostali. To by mohlo být. Tak, co ještě uděláme? Doufám, že tyhle spolu neválčejí. Doufám, že ne. Ty asi dělají nájezd, evidentně, nebo oblíhají. To je v pohodě. Ten kraddomen, tady se nám otevřelo. Tady bychom mohli postavit poklad! Poklad bychom mohli postavit. A nebo možná ještě něco k té poslušnosti. A to nám příliš nepomůže, ale sníží to trošku. To je jediný náš vlastně tady v té provinci. To je docela blbé. OK. Jo, postavíme to. Teď si nejsem úplně jistý, jestli stavět i tohle. To by nám zase vyplejtvalo všechny peníze. Tady je to dobrý. Tady možná taky postavíme tohle. Chci mít klid od těch provincií. Já chci mít klid úplný. Naprostý klid. No a armádu asi posuneme takhle nějak podél. Aby se stále držela takhle jako v té úrovni. A příliš se nevzdálila od jihu, ale byla nablízko Thorgrimovi. Tak, my bychom pak mohli přiřadit toho Skafaga k nějaký té armádě. Aby byl šaman součástí pak té bitvy. Možná bychom tam mohli poslat na mase. Co má na mas? Ne, na mas nemá. Na mas je spíš na boj. Na mas není šaman jako... Dobrý. No ale helejte se, já jsem to říkal. A je to tak. Tohle video bude kratší, než je obvykle. Takže pro tentokrát je to vše. A já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Zelenokošce. No a my se uvidíme jako vždycky příště. Tak čau.